den. Dnešní video prohlídka nás provede individuálním řešením domu, který je postaven poblíže Plzně. V domě bydlí čtyřčlenná rodina, ať se to na první pohled nemusí zdát, tak dům je opravdu prostorný a interiér vás překvapí. Dům je větší, než se na první pohled zvenku zdá. Na svojí dispozici 4+KK vás příjemně překvapí. Hlavní částí domu je propojen prostor kuchyňského a jídelního koutu s obývacím pokojem. Je moderně střižená a má k dispozici praktickou komoru pro uložení potravin. Má prostornou chodbu, ze které si představíme další místnosti. Těmi jsou koupelna, ložnice. Šatna, technická místnost a dva útulné dětské pokoje. Chcete-li vědět více o projektech a domech ekonomických staveb, mrkněte na www.ekonomickestavby.cz a já se opět těším. Na shledanou.